jsme skončili v druhé královské, v první kapitole, v 15. verši. A ten verš mě utkvěl na mysli a dneska jsem se rozhodl, že budeme tenhle verš znova číst a že bych ho trošku více rozvedl než minule. Ani se nedostaneme dál s prorokem Eliášem, ale budeme se zamýšlet nad tímto veršem, nad celou tou situací. Já bych vás s tímhle chtěl povzbudit. Povzbudit s tématem, který uvádí tenhle ten verš. Přečteme si ho. Hospodinův anděl k Eliáši promluvil, sestup s ním, neboj se ho. A tak vstal a sestoupil s ním ke králi. A to důležité tady je právě to, neboj se ho, a tomu se vlastně celou dnešní hodinu budu věnovat, protože myslím, že potřebujeme tohle povzbuzení, že ta dnešní doba je tak rozbouřená a nejistá. Člověk opravdu, pokud se trošku zajímá o dění, tak je tolik rozbouřených věcí v geopolitické scéně, hrozba dvou válek nebo dvě zuřící války. Když se podíváme na naši vnitropolitickou scénu, tak teď momentálně je otázka, jestli zemědělství vůbec se ještě existenčně udrží, jestli vůbec zemědělci budou ještě moc existovat. A nebo jestli budeme schopni platit ty vysoké energie, které máme. A tak je. A pak máme na osobní úrovni spoustu všelijakých trablů, bolestí, trápení, co všechno se na nás valí na pracovišti nebo doma. Děláme si starosti s tím, jestli naši nejbližší uvěří. Starší lidé si dělají starosti, jak dlouho ještě teda budou na tomhle světě. Mladí lidé zase stojí před otázkou, vdám se, nevdám se, s kým. A tak máme, tak je úplně normální, že jsme zahlceni všelijakými obavami a úzkostmi a otázkami. A všechny tyhle ty obavy a úzkosti, to je úplně přirozené. Ale není to hřích. Není to hřích mít tyhle ty starosti a je docela přirozené, že se člověk i bojí, jak to bude dál. A já bych chtěl dneska hledat biblickou odpověď na tu otázku, co s tím strachem, s těmi úzkostmi, obavami a všemi možnými otázkami, které ta situace vyvolává. Jen tak pro zajímavost jsem si vyjel na počítači, zadal jsem do vyhledávače slovo, neboj se, a vyvalila se na mě 8 stránek biblických veršů, kde je to slovo neboj se nebo nebojte se. A tak od začátku Bible až do konce pořád máme tohleto téma. Bůh ví o těch našich problémech, Bůh o tom ví a Bůh nám dává znovu a znovu povzbuzení a nejenom nám, ale už třeba Abraham potřeboval povzbuzení. A Bůh mu tam říká, Abrahame, neboj se. Já jsem tvůj štít, tvá přehojná odměna. To bylo v okamžiku, kdy on si nebyl jistý, jestli bude mít potomka, nebo už si byl jistý, že nebude mít potomka. A Bůh ho takhle povzbudil. Potom další církevní otec Jakob. Bůh řekl Jakobovi, já jsem Bůh tvého otce. Opět, neboj se sestoupit do Egypta, protože tam s tebe učiním velký národ. To bylo zase
v okamžiku, kdy v Izraeli byl hladomor a Josef byl v Egyptě a vlastně tam zve celou tu rodinu. A tak Bůh říká, neboj se sestoupit do Egypta. Potom na konci toho egyptského zajetí, to bylo o 430 let později, Mojžíš řekl lidu, nebojte se, vydržte a uvidíte, jak vás dnes Hospodin zachrání. Všimněte si, že všechny ty verše, jaký důkaz kladou na to, že Hospodin je tvůj Bůh štít, Hospodin z tebe učiní velký národ, Hospodin vás dnes zachrání. Pořád ten důraz na to, že Bůh je za tím vším, že Bůh je v tom všem provází. A potom, když má ten izraelský národ po tom velkém bloudění po poušti vstoupit do zaslíbené země, tak opět zase slovo, tak pozbuzující slovo, posilněte se a buďte odvážní. Nebojte se a nemějte strach, neboť Hospodin tvůj Bůh půjde s tebou, nenechá tě klesnout, neopustí tě. My teda se budeme teď věnovat tomu dnešnímu verši, když skrze Hospodinova anděla Bůh promluvil k Eliášovi a říká, neboj se, sestup s tím velitelem, který pro tebe přišel, sestup z té hory, na které sedíš, sestup a běž ke králi, a připomínám ke králi Achaziášovi, Achaziáš, který byl těžce zraněný a udělal ten veliký hřích, že se doptával cizího boha, pelištejského boha, Baal-Zebuba, jako by v Izraeli nebyl Bůh, jako by se nebylo koho doptávat, jako by nebyl možné se doptat opravdu živého boha. A tak to byla ta situace, o které mluví tenhle ten verš, do které je vsazen tenhle ten verš. A Eliáš neměl lehkou službu. On mnohokrát musel jít do věcí a situací, které byly velmi ožehavé a velmi nebezpečné, a když šlo opravdu o krk. A on by do toho nemohl jít, kdyby tam šel prostě jenom ze své vlastní vůle nebo ze své vlastní lidské síly, kdyby ho tam neposlal Bůh. A takže v tom světě a v té situaci, v jaké on žil, a to nebylo lehké, byla to doba velkého úpadku, velkého odklonu od Boha. Všichni králové předtím, i tenhle současný, i ty potom, budou ve velkém vzdoru vůči Bohu. A v téhle době sloužil právě Eliáš, takže všechno bylo proti němu. Celá ta duchovní situace byla špatná. Byla to služba plná nebezpečí. A já bych chtěl, aby jsme si uvědomili na jeho příkladu, že je to, aby to pro nás bylo povzbuzením, že se můžeme zrovna tak, jako on se spoléhal na Boha, i my spoléhat na Boha ve všem, co nás provází, a že to nemáme lehký, ale on to taky neměl lehký a nikdo to nikdy nebude být lehký, vždycky bude nějaký, vždycky je to problém, ale s Bohem to problém není. A my víme, že Eliáš, máme jeho popis v Novém zákoně, kde je napsáno, že on to nebyl žádný mega hrdina, nebo prostě člověk, kterýmu se nemůžeme ani trošku přirovnávat, nebo prostě byl to on a on dělal ty velké věci pro Boha a my, kdo jsme my, aby jsme dělali ty věci pro Boha. Ne, on právě v Bibli nám je ukázáno, že Eliáš byl stejně podrobený utrpení jako my. On byl člověk jako my, taky z masa a kostí, se stejnými strachy, obavami, úzkostmi jako každý jiný člověk. Jeho
víra nebyla vždycky silná. Měl obrovskou krizi během své služby. Ale utekl a vždycky se spoléhal na silného Boha. Slabá, možná někdy slabá víra, ale vždycky víra v silného Boha. A to je to, jak má být člověk zaměřený, na co má hledět. Ne na tu svoji pohasínající víru, ale stále hledět na toho silného Boha. To je ten náš pohled, kam se máme dívat. A on teď má jít, teda ten Eliáš, má jít k tomu králi Achaziášovi. Král si ho předvolal, posílá pro něho 50 vojáků s velitelem. A o tom jsme četli minule. On sedí nahoře a pro něj to nebyla lehká výzva nebo lehké pozvání, když má přijít ke králi, kde on ví, že se teda má vydat do hlavního města, kde jsou všichni proti němu, kde celá ta duchovní situace je prostě odkloněná od Boha, všechno modlářství, samý bálové všude. A že to nebude vůbec lehké. Pak má vstoupit do královského paláce, kde ho všichni nenávidí. Všichni ti služebníci a lokajové, kteří slouží králi, jsou samozřejmě nepřátelé boží a tudíž nepřátelé Eliášovi. A on tam má vejít. A má předstoupit před krále, který je úplně největším nepřítelem božím. A Eliáš je ten, koho on chce zlikvidovat. Jakmile tam Eliáš vstoupí, on ho bude chtít zajmout, zabít. A nezapomeňme, že v tom městě ještě žije pořád ta Jezabel. To je manželka předchozího krále Achaba, která přisahala, že Eliáše zabije. Takže ta tam pořád ještě také byla v pozadí a ta jenom toužila potom, aby dostala Eliáše do vězení a nechala ho zabít. A Eliáš uprostřed tohohle všeho má, nebo s tím na mysli, myslíte, že neměl strach? Že prostě si řekl, jo, tak on mi řekl, že tam mám jít, tak já jdu. Tak to vůbec nebylo. On skutečně měl strach. On kdyby neměl strach, tak by Bůh mu neříkal neměj strach. Právě proto, že mu Bůh řekl neměj strach, neboj se, ukazuje na to, že Eliáš potřeboval v tom pozbudit, že se opravdu obával toho, co by se mohlo stát. A obával se téhleté mise tomu předstoupit před krále. A takže ten život ve víře je vždycky spojen s nějakým úskalými, nebezpečími a on to prožívá úplně naplno a nebudu teď se vracet, kde všude on před krále Achaba předstoupil. Bylo to 4x před krále Achaba předstoupil, kdy šlo opravdu o život. A teď má předstoupit před Achaziáše a říct tím nepříjem, vždycky jim sdělil nějaký hodně nepříjemný proroctví. Něco, za co oni by ho nejradši zabili, protože tomu z podstaty jejich víry, z podstaty jejich modlářství nechtěli a nemohli uvěřit, protože Boha nenáviděli. Ale Eliáš jde do toho úkolu, protože si uvědomuje, a chci, abychom my si taky uvědomili, kdo ho vysílá a kdo ho vybavuje k tomu úkolu a kdo mu řekl, aby se nebál. Byl to Bůh sám. A když Bůh se takovou mu dá takovouhle jistotu, tak to byla ta jeho jistota. On se nespolehnul, nebo nenechal se ten Eliáš odradit strachem o svůj život a pochybami, jak to dopadne. On ví, že zatím je Bůh, že Bůh bude s ním a že teda může jít. On bezmezně Bohu důvěřoval a řekl si, co by mi mohl udělat člověk.
když je Bůh na mojí straně. Takže Eliáš jednal vždycky na boží pokyn a nejen, že se mohl na boží slovo spolehnout, ale on se chtěl na boží spolehnout. On se opravdu spoléhal na to, co řekl Bůh. On věděl, když Boha poslechne, že ho Bůh provede tou těžkou situací, že ho ochrání. A tak vykonával v podstatě nadlidské věci, ale to jenom proto, že důvěřoval v mocného Boha a jednal přesně podle instrukcí, které mu Bůh dal. Boha poslechnul a svěřil se pod jeho ochranu. Tak to všechno má být i motivace a povzbuzení pro nás, abychom z celého srdce důvěřovali Hospodinu. A důvěřuj Hospodinu celým svým srdcem. Nespoléhej se na svoji rozumnost. To potřebujeme slyšet znovu a znovu, že to není na nás, jak my vyhodnotíme tu situaci, ale jak Bůh ji vyhodnotil. My důvěřujeme jemu, do čeho nás posílá, a ne, jak my si to v naší hlavě vyhodnotíme. Poznávej ho na všech svých cestách, pořád je ten důraz právě na něho, na Boha. On napřímí tvé stezky. Nebuď moudrý ve svých očích, boj se Hospodina a odvrať se od zlého. A tak to je v tom našem každodenním trápení, úzkostech a straších. Tohle má nám být povzbuzením, kdo je naším pánem, kdo nás vede, kdo nás podporuje, kdo je ten Bůh. Abychom měli ten na mysli, kdo je Bůh. Jsme vystaveni spoustě věcí, spoustě nepříjemných věcí, v chmury, ztrácíme sílu, ztrácíme naději, ztrácíme motivaci, trápí nás nezodpovězené otázky a to všechno se na nás valí, ale my pořád nesmíme zapomínat, komu patříme, kdo je na naší straně, komu věříme, že on má tu moc nás podporovat, ochraňovat. A tak nenechme se znejistit nějakou hromadou všelijakých úkolů, které jsou před námi. Já vždycky se ráno vstanu a teď to vidím už na tom stole, jak to tam je. Ty to taky vidíš. Přijdeš do práce a teď to tam všechno leží. Ale když ráno vstanem, jenom praktická taková odbočka, vstanu a nesmí nás tohle, my první, co uděláme, že se otevřeme Bibli, přečteme si pár veršů, které nás povzbudí, a to je ta správná volba, nasnídáme se, osvěžíme se a jdeme do toho. A nejdeme do toho sami, jdeme do toho s Boží pomocí, protože to všechno, co děláme, všechno, co je před náma, není, že bychom to dělali pro někoho nebo pro sebe. My to chceme dělat pro Boha a s velkou radostí a s velkou jakou motivací jdeme, protože tuhle práci chci já dělat pro Boha, i když je jí hodně. A začni, moje rada, začni někde, prostě vytáhni pár papíru, začni něco dělat, třeba ty jednodušší úkoly, než se pustíš do těch velkých, které by tě dlouho zdrželi nebo které budou trvat. Ale ať něco už začne ubejvat, modli se při tom všem a nemysli na to, co bude zítra. To je další taková moje rada. Nemyslete na to, co bude zítra. Dělejte to, co dneska máte udělat a nenechte se úplně zdeprimovat a vyděsit tím, že toho je strašně moc a zítra toho je ještě víc a pozítří to už ani nevím, co všechno, takže já to prostě nezvládnu. Tak takhle se nenechat se takhle. Bůh je se mnou, on všechno vidí, on mi ty úkoly tam dal, já se k němu můžu obrátit, spoléhám se na něho s jeho pomocí a k jeho slávě to všechno dělám a chválím ho za to, že mi v tom všem pomáhá. A co se týká toho dalšího dne, co se týká budoucnosti, tak opravdu se ani nebudeme tím teď trápit. Nebudeme moc přemýšlet dopředu, když máme
když ten dnešní den nám připravil dost starostí, které jsou před námi a těch povinností, které máme, tak se věnujeme právě tomuto. Nevíme sice, co zítřek má ve svých rukách, ale vím, kdo má ve svých rukách zítřek. Tak, to je překlad z anglického úsloví, a tak já ho ještě řeknu jednou a mně se tak líbí, já jsem ho teda upravil. Sice nevím, co má zítřek ve svých rukách, ale vím, kdo má, takže to bylo co má zítřek ve svých rukách, ale vím, kdo, a to je Bůh, má ve svých rukách zítřek. Takže nedělejme tedy, ještě znova, nestarejme se o ten zítřek, dělejme to, co dneska je před námi. A to dělal Eliáš. On byl poslušný v tom, co měl udělat teď. A neptal se dopředu, neznepokojil se tím, co bude potom. Eliáš měl sestoupit z té hory a nebát se a jít ke králi. A Eliáš se tedy zjevně bál a má obavy z toho, jak to dopadne. Ale o tom teď nepřemýšlí, protože Bůh mu řekl tohle, ten úkol to má udělat. A on se nevyptává, ale Hospodine, jak to dopadne tam? Teď víš, že mě tam všichni nenávidí. Teď víš, že ta Jezabel tam zatím číhá, že tam číhá někde a že Achaziáš prostě nechce slyšet to, co mu ty chceš říct. Já přece nemůžu jít. Neptá se tyhle ty otázky, udělá to, co má teď na starosti a neptá se na to, co bude, co se tam stane, jak to dopadne. To je v Božích rukách. Bůh ho tam posílá a on to teda přenechává Bohu a nevyptává se na to, co bude dál. A to pověření bylo jasné. Sestup z té hory a běž k tomu králi. Neboj se. Já tady mám takovou osobní zkušenost. My, když jsme začali s manželkou zvažovat přesun do Československa z Německa, tak jsme měli strach z toho, co bude. Pro manželku to bylo vůbec úplně neznámý svět. A pro mě už to byl taky docela svět, ze kterého jsem už 16 let byl vytržený, 16 let jsem už žil na západě a tam jsem byl zvyklý, spokojený, úspěšný a zaměstnaný a všechno bylo prima. A pak přišlo to Boží povolání k přestěhování. A my jsme si vůbec nedokázali představit, co nás tady čeká se třema malýma dětma. A nezbývalo nám, než to dát do Božích rukou, ten pokyn, to Boží volání, ta touha být tady a sloužit Čechům byla tak silná, že jsme to dali do Božích rukou a zbalili jsme všechno, objednali stěhovací auto a jeli jsme. Ale neptali jsme se na to, jak to tady bude, co se tady bude dít. A já jsem rád, že jsem se neptal, protože to, co tady následovalo, to teda nebylo, to bylo drsný. A kdybych to dopředu věděl, jak to tady bude, tak já nevím, jakou páku by bych použil, aby nás sem dostala. Teda. Tak. Takže nestarejme se o to, co bude potom, když víme, co máme udělat teď. Nestarejme se o to, jak to Bůh zařídí, když víme, co máme udělat teď a Bůh čeká na to, až uděláme ten krok, ke kterému nás vyzval, a on se pak postará o ten druhý krok. My se teď starat nemusíme. Takže ještě jednou, nevím, co má zítřek ve svých rukou, ale vím, kdo má ve svých rukou zítřek. A tady jsem si ještě teď pro další povzbuzení vypsal ze žalmu několik veršů, které zase nás tahle v tom budou povzbuzovat. Hospodin je při mně, nebojím se, žalm 118. Co by mi mohl udělat člověk? Nebo Izajáš, 41. V Izajáši je hodně veršů
právě na to, abychom se nebáli. Izajáš, jestli si to hledáte, 41.10. Neboj se, vždyť já jsem s tebou, nerozhlížej se úzkostlivě, já jsem tvůj Bůh, dodám ti odvahu, pomocí ti budu, budu tě podpírat pravicí své spravedlnosti. Takže zase neboj se, Bůh nás stále toho věřícího člověka takto pozbuzuje. Izajáš 41.13. Já jsem Hospodin tvůj Bůh, držím tě za pravici a pravím ti. Neboj se, já jsem tvá pomoc. Až si budeme dělat kalendář na příští rok, tak to jsou ty verše. Když to bude kalendář na to, neboj se, tak všechny tyhle ty verše jsou k dispozici. Tak, i v Novém zákoně je celá řada veršů, které nám dávají rady v tom, jak obstát v tom běžném životě, jak život ve víře, jak ho praktikovat. A v Novém zákoně nám Bůh byl ještě blíž samozřejmě než ve Starém zákoně, protože přišel Pán Ježíš, Boží syn přišel, stal se člověkem Bůh, aby byl Bůh mezi námi, aby byl Bůh s námi, Immanuel, Bůh s námi. A Ježíš je nám velmi, velmi blízko a blíz nám nemůže být, než to, že se stal člověkem a promlouval k nám. A on v kázání nahoře tam má takovou krásnou pasáž, tam to je celý, je to krásný, ale tohle, co se týká našeho tématu, hledejte však nejprve Boží království, Matouš 6.33. Hledejte však nejprve Boží království a jeho spravedlnost a to všechno vám bude přidáno. A co je toto všechno? To jsou ty starosti. Starosti o běžný život, o jídlo, o pití, oblečení. Vždyť nebeský Otec ví, co potřebujete. Nedělejte si tedy starosti kvůli zítřku, neboť zítřek bude mít své vlastní starosti. Každý den má dost svého trápení. Tak Ježíš Kristus se takhle o nás stará. Pořád taky mějme na mysli. Ježíš Kristus tady byl. Ježíš Kristus přišel do svého stvoření. Kdo je Ježíš Kristus? Abychom si trošičku zase i v tomhle tom povzbudili, kdo je ten náš Bůh vlastně. Když ve své majestátnosti on se snížil a přišel, aby byl mezi námi. A vykonal dílo spásy pro ty, kdo v něho věří. A vstal z mrtvých. A teď sedí po pravici svého Otce v nebesích. A když ho jeho nejbližší a nejmilovanější apoštol Jan potom spatřil na ostrově Patmos úplně na konci života, tak před jeho majestátností padl k nohám jako mrtvý. A Ježíš položil mu na něho svou pravici a řekl, neboj se, já jsem první i poslední, ten živý. Byl jsem mrtvý a hle, žijí na věky věku. A to si taky pořád musíme připomínat. Ježíš Kristus žije. Ježíš Kristus k nám schlíží. Ježíš Kristus se o nás stará. Je naší pomocí, naším Bohem, naším povzbuzením. Takže jestli patříš Ježíši Kristu, pak žasneš nad jeho velikostí, nad jeho milostí, nad jeho úžasným vykoupením. Žasneš nad tím, co udělal kvůli tobě, že kvůli tobě on šel na kříž. Ty jsi byl hříšný, pošpiněný hříchem a on ten tvůj hřích vzal na sebe. A šel na kříž, aby zaplatil, aby tě vykoupil z tvojeho hříchu. Na kříž jsme měli jít ty, ale on šel místo tebe na kříž, on tě tam zastoupil. A on tak potvrdil svou lásku k tobě, svou smrtí. Zemřel za tebe. A tak se můžeš k němu přimknout, jako se dítě přimkne k matce a důvěřovat mu se vším a nebát se.
cokoliv ti přikazuje, tak můžeš dělat bez strachu, protože on to, co ti dává, to, co ti radí, to, co ti říká z lásky, v lásce, a ne, aby tě vystrašil. A naopak by byla neposlušnost, kdyby se zhovál. Jak se můžeme bát někoho, kdo nás tak miloval, kdo z lásky k nám sem přišel, kdo obětoval všechno, svůj život obětoval, svou krev. Jak se můžeme bát někoho takového, který nás takhle miluje? Takže takovou obavu úplně musíme vyřadit z toho, bát se, svěřit se Pánu Ježíši, patřit mu, následovat ho, nechat se vést Pánem Ježíšem Kristem. On hříšníky volá k sobě, on je neodhání, on je nezastrašuje, on je volá, pojďte všichni ke mně. A kdo pod svým lkáte jhem, on nám chce pomoct. A tak nezarmucujme Krista tím, že bychom se ho báli, nebo že bychom měli obavy, že ta jeho cesta, kterou nám připravuje, že by měla být nějak k naší škodě, naopak. Všechno to, co on dělá, je z lásky k nám a k našemu dobru. Kdo by ale měl mít strach z Boha, to jsou ti, kteří ho neznají. Byl jsem minulý týden na pohřbu významného, vlivného, úspěšného, velmi vzdělaného, krásného muže, mého spolužáka z gymnázia. A přesto tenhle ten člověk nežil v realitě a nepoznal pravdu o životě. Žil jako bezvěrec, choval se jako bezvěrec, zemřel předčasně a byl pohřben jako bezvěrec. Tak mi bylo smutno na tom pohřbu, i když ta pohřební řeč byla plná hezkých slov o tom, že nezapomeneme a že láska je silnější než smrt, tak takovéhle věci, ale byla to falešná útěcha. Falešná útěcha pro ty, kteří stejně jako on Boha neznají a vůbec neví, co je čeká, až skončí jejich život a kam půjdou a jak skončí a že jsou na cestě do zatracení. Celý život žili bez Boha a bez Boha budou žít po celou věčnost. Do věčného odsouzení je pošle Bůh, odloučení od Boha. Oni neví, že lidem je uloženo žít, pak zemřít a potom bude soud, Boží soud, spravedlivý soud. Přijde zúčtování a pak už jen žár ohně, který bude stravovat odpůrce Boha. Je ale východisko z tohohle? Je východisko. A Kristus byl obětován a na něm byl potrestán náš hřích. A těm, kteří v něho věří jako svého osobního spasitele, je Ježíš Kristus východiskem. A já bych na závěr chtěl přečíst. Slova nebo verš Ježíš Krista, neboj se a věř. To je verš, který on řekl, když představenému synagogui onemocněla dceruška a pak vlastně zemřela už a Ježíš ho utěšil slovy, neboj se a věř. On má v rukou i smrt té dívky a on pak říká, děvčátko, říkám ti, vstaň, a ona vstala a žije. Chtěl bych přečíst, tohle už není z mojí hlavy, ale chtěl bych přečíst úvahu nad tímhle s tím tématem známého právníka, jmenuje se Lynn Wood, americký právník, věřící člověk. A jestli někdo má těžkou,
těžký úděl v tom svém povolání jako právník, tak je to právě on, protože on opravdu šel do těch nejtěžších bojů a do těch nejtěžších soudních sporů a on je vyhrával. Vyhrával, ale protože z problému vysekával lidi, kteří šli vlastně proti duchu doby, tak upadl ve velkou nemilost. A ten člověk ale věřící a dál bojuje za dobré věci. A on napsal tuhle tu úvahu, tak tu si dovolím přečíst. Co uděláš, když tě přepadne strach a obavy? A ty nevíš, jak se s tím vypořádat. Nejdříve žádej Boha, aby ti dal jeho pokoj a odpověď. Buď svolný k tomu, aby Bůh s tvými problémy jednal v jeho moudrosti a v jeho moci. To není něco, co uděláš jen jednou. Svěřuj mu své starosti pokaždé, když ti přijdou na mysl. Žádej nebeského Otce, aby ti pomohl zaměřit své myšlenky a energii na to, co Bůh chce, abys udělal. Dobře si rozvaž jednou provždy. Je Bůh opravdu tvůj milující nebeský Otec? V každé době vždy hledající tvoje věčné dobro, anebo ne? A to je důležité si rozvážit, protože to je klíč k tomu, jak překonávat těžkosti a úzkosti. Správné přemýšlení o Bohu, to je základ. Mít Boha v té správné perspektivě, to je základ. Pán je svrchovaný, to znamená, on je všemohoucí, vševědoucí a vždy a všude přítomný. On ví, jak vytvořit celost ze tvé současné zlomenosti. Jak uzdravit to, co je nemocné. On ví, jak přinést smíření a lásku tam, kde je odcizení a nenávist. On tě miluje nepodmíněnou, bezednou, nesmírnou, až nepochopitelnou láskou. Ty mu můžeš důvěřovat a dívej se, že tvé úzkosti a strachy odejdou. Já bych se chtěl na závěr pomodlit. Pane Ježíši, ty máš vše pod kontrolou a víš, co kdy a jak udělat. Ty znáš naše úzkosti, obavy, deprese a strachy. Ty víš, jak s nimi naložit. Jen ty máš moc nás toho zbavit a dát nám řešení, útěchu a pokoj. Tobě budeme důvěřovat. Amen.